Naším dnešním hostem je Veronika Pokorná, je to vystudovaná nutriční terapeutka a naším úkolem teda dneska tady společně bude si popovídat o tématech longevity a následně se budeme hodně věnovat kreatinu a bude samozřejmě prostor i pro vaše dotazy. A já tady Veroniku vítám, ahoj. Super, ahoj, Andulí, zdravím všechny. Těším se na dnešní stream a druhý v mým životě, tak když tak mě trošku omluvte za nervozitu, Já si ale, myslím, že to zvládneme. ale těším se na to. Slyším skoro nesmrtelnost, ano. Ano, možná vám i pomůžeme dneska zařídit, abyste byli téměř nesmrtelní. Jenom se ještě zeptám, jestli správně všechno slyšíte, jestli to je v pohodě, ale myslím si, že by mělo být. No a my jsme tohleto vymysleli právě proto, že jsme relativně nedávno, to si asi pamatujete, měli tady stream o výživě a vzali jsme to hodně všeobecně, probírali jsme makroživiny a úplně základní věci, ale samozřejmě já nejsem studovaná nutriční terapeutka, takže jsem si pozvala tady pomoc a opravdu to dneska vemte tak, že se můžete zeptat na cokoliv, co vás bude zajímat a máte tady vystudovaného profesionála, který vám odpoví rozhodně adekvátnějším způsobem než já. Super, děkuji za úvod. Já bych ještě trošku doplnila, odkud vlastně natáčím nebo vysílám z mojí práce z Nutrendu, což je vlastně firma, která vyrábí doplňky stravy, ať už pro sportovní výkon, pro sport, jako sportovní výživu, tak i doplňky stravy do běžného života, jakože aktivní životní styl. A nutriční terapeut jsem už tak jako řekla bych jsem nějakých 15 let, tam někdy by jsem to typovala, že působím, nicméně tady v Nutrendu jsem 5 let a musím říct, že sportovní výživa je úplně jiný level a jsem moc ráda za tu zkušenost, co tady vlastně v práci mám, protože se setkávám úplně s jinými lidmi, než jako nutriční terapeut v nějakém zdravotnickém zařízení. Mhm. Takže i to je úplně jiné téma, jako doplňky stravy pro sport. To věřím, bavila jsem se s lidmi a hodně z nich říkalo, že vlastně v podstatě sestavit třeba jídelníček pro běžného člověka, který nemá specifické potřeby, je jedna věc, ale v moment, kdy se do toho vkládají sportovci a opravdu už jde o nějakou maximalizaci toho výkonu a řeší se tam spoustu dalších věcí, tak tam už začíná vyšší dívčí, no. Občas je to taková chemie, spíš biochemie, jak to vůbec v tom těle funguje Mm. a jakou ten člověk má tu aktivitu, kolik té energie vlastně vydává, kolik ji potřebuje. Takže kolikrát se tam hodně počítá, no. Mhm. No a já bych klidně asi rovnou se pustila do toho tématu longevity Mhm. a možná tě nechám uvést, co to vlastně je, co to znamená. Tak longevity, moje oblíbený téma teďka, v poslední době je velmi diskutovaný a řekla bych, že má takový top. I nevím, jestli jste někdo z vás zaznamenal tady to téma longevity, překladu jako něco dlouhověkost, tak určitě pište, jestli už jste se tímto tématem setkali. A za mě velmi krásný téma, protože se nás týká všech. A i když si to třeba ještě neuvědomujeme, tak nebo nejsme ještě v tom věku, aby jsme přemýšleli nad tím, kolika let se vlastně dožijeme, tak už ta, řekněme, prevence nebo to, jak se k tomu postavíme dneska, ovlivní to, jak budeme žít v budoucnu. Kdyby jsem to měla shrnout jako za doplňky stravy, tak opět vás zklamu, neexistuje nějaká zázračná pilulka, jeden produkt nebo jedna látka, která by nám prodloužila život. Ale, je tam vždycky to krásné ale, existují účinné látky, které optimalizují ten náš well-being, tu naši životní pohodu a můžou nám zkvalitnit ten náš životní styl. Takže se tam zařazuje určitě hodně produktů, aby nám pomohlo ten well-being trošku zlepšit a případně vlastně zařadit do toho longevity, aby jsme tu délku toho života strávili nejen jako délkou, že se dožijeme díl, ale hlavně ve zdraví. A to je vlastně i to základní myšlení toho longevity, že máme nějaký lifespan a healthspan, což je vlastně to lifespan je ta délka toho dožití bez ohledu na ten zdravotní stav a ten healthspan je vlastně dožití se ale ve zdraví, jakože aktivní Mhm. Jo, život. pro mě je třeba tohleto extrémně zajímavý téma a přesně taky rozlišuju mezi tím, jakého věku se člověk dožije, ale zároveň jak kvalitně bude žít. A co třeba mně přijde úžasný na silovém tréninku je to, že
on zajišťuje do budoucna, aby vlastně to tělo, jak začne chradnout, ty svaly opadají potom s vyšším věkem, takže naopak pomáhá ten kosterní systém držet. A to je něco, co se snažím právě i tady trošičku svým divákům vám teda tlačit do hlavy, abyste mysleli na to, že nejde jenom o to, jak se teď v tuhle chvíli cítíte. Ono taky zvlášť u mladých lidí, tak to tělo vám odpustí strašně moc, ale samozřejmě všechny vaše návyky, zvyklosti, věci, které děláte nebo naopak neděláte, se hromadí a následně to toho člověka dohání. A vím, že tohle je teď velký téma, je to horký téma a je to dobře. Samozřejmě pak jsou zase trošku pro mě opačný extrémy, tam taky můžeme zabrousit, kdyby si chtěla. A to už jsou vyloženě takový ty biohacking bros, se jim říká. A lidi, kteří mají pomalu doma fabriku a takový svoje space stations na to, aby ideálně spali a vyhřívaná madrace a chladící madrace a červený světlo opravdu už teda dělají jako úplný extrémy pro to, aby stárli co nejvíc pomalu. Což je úplně fascinující. No, jako za mě je to vždycky takový ten extrém, že žádný extrém není úplně dobrý, aby už jsme se fakt jenom fokusovali na to, jak co nejlépe a už v podstatě, pokud to nedodržíme, to, co je pro nás jako nejlíp, tak už můžeme být z toho v tom stresu, což taky není úplně dobře. V podstatě dá se říct, že něco podobného je i s tou zdravým, nejenom životním stylem, ale zdravou stravou. Jo, že vždycky je dobrý mít tam nějaký taky ten selský zdravý rozum a nepřehánět to úplně. A nežít ve stresu z toho, že přesně tolik si mám dát a jo, teďka jsem něco vynechal, tak to bude celý špatně. Tak nějak víc v pohodě to brát asi, no. Nej do těch extrémů. Nicméně, co je jako zajímavost, co bych vám chtěla říct, tak ten náš zdravotní, vlastně to naše zdraví, ten náš well-being, to, jak jsme zdraví, tak máme nějaké determinanty zdraví, co se týká jako vyspělých států, a 50% ovlivňuje právě ten životní styl, což je obrovské množství. Takže to, jak budeme v podstatě zdraví, tak největší procento tvoří ten životní styl. Pak jsou jiné faktory, jako třeba 20% genetické nějaké faktory a po 15% je tam životní prostředí a zdravotnické služby. Tak jenom abyste věděli, že opravdu je to polovina toho zdraví tvoří ten náš životní styl. No, takže tady můžeme vlastně říct, že jsou faktory, které můžeme ovlivňovat, zároveň takový, který asi jsou víc daný, ale kdyby si se zamyslela, no, představila si člověka, který chce začít víc řešit téma svojí dlouhověkosti, kvalitního života, třeba co se týče těch sportovních doplňků nebo doplňků stravy, čím začít, od čeho se odrazit, co je třeba relevantní, co naopak nemá moc význam, nemá moc smysl. Skvělý. Tak já jako nutriční vždycky musím začít od pestré vyvážené stravy jako základ, to vždycky musím zmínit a to by mi moje profese asi nedala. Takže ta strava, která se nejvíc doporučuje pro ten zdravý životní styl a ukázala se jako nejvíc efektivnější i do toho longevity, tak je středomořská strava. Není to žádný překvapení pro vás, znamená to zařadit tam dostatek ovoce, zeleniny, celozrnných obilovin, nějaké ořechy, luštěniny, nenasycené tuky, jako je třeba olivový olej, nějaký omega-3 a nízkotučné mléčné výrobky. Jo? Takže tady ta středomořská strava se ukázala jako nejlepší. A co se týká teda, když už tohle máme pošéfovaný, nebo víme, že v tomhle třeba trochu pokulháváme a chtěli bychom to zlepšit, tak pak bych doporučila už ty doplňky stravy. Co se ukázaly, nebo i za mě, nějaký takovýto ty 3, kdybych měla vyjmenovat 3 jako top doplňků stravy tady k tomu tématu, tak je to určitě hořčík, dala by jsem tam protein a dobře, možná 4, a vitamin D a poslední ten 4. kreatin a ten potom rozebereme určitě víc. Když bych se teda vrátila k tomu proteinu, jako první z doplňků stravy, který do longevity doporučím, tak proč protein? Jako nutriční se často setkávám s tím, že málo kdo dodržuje svůj optimální příjem bílkovin na den. Jo, samozřejmě sportovci, kteří si to hlídají, to budou mít jinak. Někdo, kdo opravdu dbá o svůj zdravý životní styl, tak si to třeba taky víc hlídá. Je možný, že to trošku ovlivněný tím, že lidé, co za mnou chodí do poradny, tak právě mají už nějaký problém
Nicméně ten protein, kromě toho, že často bývá jako nedostatečný ten příjem, tak potom ve vyšším věku dochází k sarkopenii, jako k úbytku té svalové hmoty. Dá se říct, že už někdy pomalu od toho 30. věku je potřeba pořádně si hlídat tu svoji svalovou hmotu, pečovat o ní. A zvláště potom v tom vyšším věku, třeba od 60 let, řekněme, tak tam už dochází k vyššímu úbytku, tak je potřeba doplňovat ten protein i za účelem vlastně budování té svalové hmoty. Takže určitě ten protein. A teď už záleží, jaké jsou. Máme několik typů proteinů. Pro běžného uživatele, který chce opravdu jenom doplnit bílkovinu ve stravě, tak tam od nás můžu doporučit 100% whey protein, buď někdy po nějakém tréninku a případně mezi jídly jako takovou svačinku. A pokud někdo je trošku náročnější nebo víc cvičí a chce ještě jako lépe střebatelný a využitelný ten protein, tak si může vzít buď nějaký izolát nebo hydrolyzát. A případně ještě se často setkávám s tím, že někdo doplňuje protein vyloženě jako večer, takže nějaký pomalu noční protein, který se pozvolně jako uvolňuje ty živiny, ty aminokyseliny, což je kasein. Od nás třeba micelár kasein, tak to je takový jako noční protein, jako druhá večeře. To jsme tady i rozebírali právě druhy proteinů a já na to taky velmi ráda tlačím, na příjem proteinu a ráda na to upozorňuji. Ale velmi často se setkávám s tím protiargumentem, že lidi mi třeba říkají, no, kdysi jsme to taky neřešili a teď je všude všechno proteinový a všude se to tlačí a já si nemyslím, že to je tak důležitý. A nebo že někde četli, že třeba stačí opravdu jako poměrně nízký příjem proteinu během toho dne, nebo považujou, to je taky velmi častý názor, se kterým se setkávám, že všechno, co je v prášku, tak považuji za umělý. To znamená, že jakmile někdo suplementuje ten protein tímhle způsobem, tak to považují za nekvalitní. Měla bys efektivní a rázný protiargumenty proti tomuhle? Tak na tu sypkou formu 100%, protože pro mě jako pro výživáře naopak ta sypká forma je jedna jako z nejlepších způsob doplňků stravy, té suplementace, protože když si vezmete nejstarší způsob konzervace bylo vždycky sušením, tím pádem ty sypké produkty nemají, nebo aspoň většina, musela bych samozřejmě vědět složení, ale aspoň ne naše produkty nemají konzervanty. Jo? Takže to si myslím, že je strašně důležitý, takže za mě vždycky vybírám sypké doplňky stravy. A ono možná málo kdo si umí představit, jak ten protein, co vlastně v té pixli, jak ten doplněk, co to vlastně je. Všichni, nebo většina z nás tuší, že ten protein se získává z mléka a ze syrovátky a vlastně to prochází nějakým procesem toho sušení a tam se právě odděluje ten protein od laktózy, od nějakých tuků a ten samotný protein tvoří jenom malou část a vlastně to, když se to vysuší a oddělí se to od těch jiných nutričních složek, tak to už je potom ten syrovátkový protein, jak ho známe v té pixli. Jo? Takže je to v podstatě z přirozeného zdroje z mléka. Ano, to jsem ráda, že zaznělo, protože právě ten proces výrobní, tak spousta lidí k němu nedojde a je tam potom takový ten předpojatý názor, že jakmile to není vlastně pro nás úplně známý dlouhodobě zdroj, tak je to něco špatného. A k té druhé otázce ještě, jak jsi říkala, jestli vlastně ho není moc, toho proteinu. Na to úplně jednoduchá odpověď. Podívat se do nějakých kalorických tabulek, nahodit si tam stravu, kterou za ten den máme a tam to vlastně zjistíte, jestli vám to chybí, anebo jestli máte dostatek bílkovin ve stravě. To je jako jediný, co já můžu asi v podstatě i takhle doporučit. A z tvojí zkušenosti předpokládám, že asi spíš většině lidem chybí ten protein, než by jim přebýval. Ano, z mých zkušeností ve většině případě jako fakt chybí. Není to úplně tak jednoduchý. Ano, může to být zase ovlivněný tím, že já se setkávám s více lidmi, kteří sportují, ti mají větší potřebu těch bílkovin, ale na druhou stranu i třeba děti mají větší potřebu kvůli tomu vývoji a růstu. Tak třeba 1,2 gramu na kilogram mají potřebu bílkovin a stejně tak právě i ti staří lidé, kde dochází k té sarkopenii, vlastně k úbytku té svalové hmoty, tak i tam potřebují trošku vyšší příjem bílkovin na kilo, než úplně běžná populace.
No a pak ještě jednu obavu častou jsem si vybavila a to je, zdali příliš mnoho proteinu nezatěžuje ledviny. Tak, pokud je to zdravý jedinec, tak určitě ne a záleží, co je to příliš mnoho, to je taky Mhm. jako otázka. Um, a pokud ty ledviny, pokud vlastně už mají nějakou dysfunkci, tak pak ano, pak samozřejmě jsou nějaké nízkobílkovinné diety, které se musí u tady těchto onemocnění držet. Ale pokud je to zdravý jedinec a dodržuje, řekněme, že se třeba pohybuje, i kdyby to byl sportovec od nějakého 1 gramu na kilogram až po 2,5 gramu na kilo, tak je to naprosto v pohodě. Mhm. A určitě teda spíš pro to zažívání se uvádí, že je kolikrát lepší to rozdělit, že nedávat, nevím, třeba dám příklad, nesníst 50 gramů bílkovin naráz v jedné porci, ale i pro tu proteosyntézu, pro ten jako růst těch svalů se udává, že je daleko lepší to rozdělit do nějakých, dejme tomu 25 až 30 gramů bílkovin na porci a čím častěji to vlastně budete stimulovat během toho dne, dodávat tady ten příjem bílkovin, tak je to efektivnější i pro ten růst svalů jako takový. Takže za mě bych nedoporučila vysoké dávky proteinu jako naráz v jedné Mhm. porci, spíš si to rozdělit během toho dne a určit si, kolik vlastně gramů na kilo každý z nás potřebuje. Pokud chceme opravdu jenom si držet ten příjem těch bílkovin, tak klidně něco kolem toho 1 gramu na kilogram optimální váhy. Pokud sportujeme a chceme jako nabírat, tak to řeknu, pokud chceme nabírat svalovou hmotu, tak tam se klidně můžeme pohybovat až kolem těch 2 gramů na kilogram té optimální váhy, které chceme dosáhnout. Mhm. Což už, pojďme si říct, ono není vždycky jednoduchý se na to dostat. Já taky mám tu zkušenost s kalorickýma tabulkama a že opravdu jsem si musela hlídat, abych v každém jídle ideálně měla nějakou bílkovinovou část, jinak během toho dne se to hodně těžko střádalo, no. Takže myslet na to určitě. Já když se vrátím ještě zpátky k tomu, co jsme si tady uváděli v rámci té longevity, tak teda padnul protein, padl tady hořčík. Kdybys ho chtěla rozvíst, třeba jakou ten plní funkci a proč si myslíš, že je důležitý? Tak hořčík v našem těle hraje obrovskou roli a přispívá k funkci, strašně moc jako funkcím v našem těle. A když vezmu jenom hlavně tu část toho longevity, tak hořčík hraje roli v procesu buněčného dělení. Jo, což vlastně, když bych to nějak jako hodně laicky přeložila, tak dá se říct k tvorbě a obnově jako i nových buněk. Takže proto. Jinak hraje roli i nebo přispívá k normální psychické funkci a přispívá k normální funkci nervové soustavy. Jo, takže i to, že vlastně budeme potom v pohodě, že se tak nějak víc vyčilujeme, přispívá k normální syntéze bílkovin, takže tvorbě bílkovin. Jo, takže i tyto všechny funkce hořčík má, které jsou prozkoumané ve studiích, v relevantních studiích, které vlastně i EFSA, což je Evropský úřad pro kontrolu potravin, tak tyto tvrzení, dejme tomu zdravotní, tak je schválil. Takže hořčík určitě, a jednak i proto, že je to opět jedna z často jako deficitních látek v našem těle, zvláště u sportovců taky. A co se týče formy toho hořčíku, tak existuje třeba určitá vazba, která je vhodnější, snadno vstřebatelnější pro to tělo? Teďka je to i zase hodně diskutovaný téma, kterou formu, kterou ne. Určitě to základní dělení, který vám doporučím, tak je dívat se na to, jestli je to organická forma hořčíku, protože pokud ne, může být ta druhá forma, což je anorganická, tak ta je hůře vstřebatelná a vlastně naším tělem spíš jenom projde. Dejme tomu, že ta využitelnost se pohybuje někde kolem třeba 4%. A ta organická forma, ta je naopak dobře vstřebatelná a to je například, může to být citrát, malát, bisglycinát, teďka velmi oblíbený, L-treonát. Takže to už jsou ty oblíbené formy hořčíku. V poslední době se vlastně teďka hodně komunikuje, která ta organická forma je dobrá na co. Jo? Jakože ten malát může být, že se ukazuje, že může být spíš výhodný pro sportovce, kteří třeba dostávají ty křeče, takže pro normální funkci svalů. Oproti tomu třeba ten bisglycinát, tak ten se doporučuje užívat spíš večer právě na to vyklidnění, na nějakou tu podporu té
těch psychických funkcí a aby se člověkovi třeba i trošku lépe usínalo. Mhm. Pro mě Ale třeba jako to... hořčík byl Mhm. opravdu velký game changer v rámci spánku. Když jsem se soustředila na pravidelnou suplementaci, tak opravdu jsem se probouzela daleko pocitově odpočatější, no. Mhm. Jo, určitě, říkám, hraje roli ve spoustu dějů, co se odehrávají v našem těle, takže hořčík je pro mě jeden jako z těch must have doplňků stravy. Ideální, vždycky říkám, že by bylo lepší si zajít k tomu obvoďákovi, udělat si nějaký krevní rozbor a zjistit, co, který vlastně minerál, vitamin vám může chybět v těle a podle toho i suplementovat, než třeba brát bezhlavě nějaký multikomplexy, pokud vyloženě nejste hodně oslabení nebo nemáte extrémní fyzický výdej. Tak to je určitě ten základ, ale obecně hořčík a Dčko, vitamin D bývají často deficitní. Pojďme se ještě klidně trošku rozebrat vitamin D, protože přece jenom žijeme, většina z nás asi, co tady jsme v České republice, kde toho sluníčka, zvlášť v těch podzimních a zimních měsících nebývá tolik. Takže Tčko ty bys teda viděla jako nutnou záležitost a během celého roku, anebo právě jenom v těch zimních měsících? Zase to bude strašně záležet na jídelníčku konkrétního člověka, jo? Tak i stejně tak u toho hořčíku, i stejně tak u toho proteinu záleží, jestli prostě má ten jedinec zdravou, pestrou, vyváženou stravu, jestli ví, že bere dostatek surovin nebo potravin, kde je tento vitamin obsažený. A pokud ví, že by mohl být deficitní, tak určitě jako suplement, i u mě je to jeden z těch, co prostě doma mám na poličce a tak nějak minimálně jednou za 3 dny si ho vezmu. Mhm. A zase v rámci toho longevity, když bychom brali třeba aspoň nějakých 15 mg toho vitamínu D, tak dokonce pomáhá snižovat riziko pádu spojených s tou posturální nestabilitou. To znamená, když člověk jako, tou postojovou jako nestabilitou a svalovou slabostí. Což vlastně, když si vezmete, tak ty pády jsou rizikovým faktorem zlomenin kostí u mužů a u žen ve věku třeba klidně na těch jako 60 let, u těch starších osob. A to je vlastně ten nejrizikovější faktor, i co potom hraje roli v tom longevity toho dožití. Mhm. Takže Dčko i z tohohle důvodu, nehledě na to, že má velkou roli v podpoře našeho imunitního systému. Vzpomínám si, je to už to pár let asi bude. Bavila jsem se, to bylo někde tam kolem toho covidu, a bavila jsem se s jedním imunologem tady od nás z fakultní nemocnice v Olomouci, že si oni sami dělali takový test, pozvali si 1000 pacientů a jenom 46 z nich mělo normální hladinu vitamínu D. Takže i to o něčem vypovídá. To není úplně přívětivá statistika, no. No. Takže za mě jako i to Dčko nejenom do toho longevity, ale obecně, pokud člověk ví, že ho má nedostatek, tak se vyplatí ho suplementovat i pro tu imunitu a i co se týká toho longevity tématu. No a tady jsme se teďka bavili o těch doplňcích, který považuješ ty teda konkrétně a obecně jsou asi, dá se říct, považovány za důležitý. Co třeba BCAčka? To je taky takový téma, protože já osobně z hlediska toho, co o BCAčkách vím a z hlediska toho, jak fungujou, tak já je třeba osobně považuji za něco, co je spíš sekundární a takový, že má svoji využitelnost ve velmi specifických případech, ale velmi často vidím, že lidi, když dělají takový ten základní nákup, takový vstup do určitého toho světa, doplňků výživy, tak BCAčka, že po nich sahají. Tak je to jenom dobrý marketing, anebo skutečně fungují? Je to přesně tak, jak říkáš. Je to až to sekundární za mě jako za výživáře, nebo má to, krásně si řekla, využití pro velmi jako specifickou skupinu lidí. Já vždycky doporučím, když už někdo chce doplnit aminokyseliny, chce podpořit ten svalový růst, tak doporučím třeba EAAčka od nás, což jsou všechny ty esenciální aminokyseliny. Je jich 9 těch esenciálních, některý zdroj uvádí 8, některý 9, tam pak strašně záleží, do jakého detailu až jdeme, že jedna aminokyselina je esenciální pouze v určitém věku, do určitého věku. Nicméně ty EAčka mají všechny esenciální aminokyseliny a je to lepší proč? No z toho důvodu, že mi vlastně málo kdo z nás ví, která ta aminokyselina je v našem těle deficitní. Jo, jestli je to zrovna jedna
z těch BCAček, nebo je to třeba nějaká jiná a pokud je to nějaká jiná, tak ten sval stejně neporoste. Takže museli bychom si dělat nějaký rozbory jídelníčku, nevím čeho, všeho, což běžně neděláme. Mhm. Takže raději doplnit všechny esenciální, než jenom ty 3, a to je přesně to BCA, což jsou jenom ty 3 esenciální aminokyseliny leucin, izoleucin a valin. Takže za mě jako za výživáře, ať už před sportovní aktivitou, po sportovní aktivitě, případně když je někdo vegan, může mít nedostatek nějakých esenciálních aminokyselin, tak tam mi pořád dává větší význam doplňovat ty E a Ačka. Mhm, mhm. No, máš ještě něco k tématu longevity, co by si ráda řekla, co tě třeba zajímá tebe osobně? Na co se zaměřuješ ráda? Docela nedávno jsem byla na summitu, který se věnoval longevity tématu a měla jsem tam pár takových hezkých poznámek, což vlastně nebyly moje myšlenky, ale od všech těch doktorů, od velkých biznismenů, co tam byli, tak nejvíc vlastně dávali takový ten top, jak se i dožít vysokého věku, tak je, že bychom měli pečovat o naše vztahy. Že pokud je člověk spokojený ve vztazích, má dobré zázemí, tak vlastně to je to, co ho činí šťastným a může prodlužovat ten život. Tak to mi přišlo moc hezký, takže pečujte o vaše vztahy. Mhm. A další taková rada byl samozřejmě pohyb, to je jako alfa omega celého longevity. Takže přidat pohyb, už jenom 10minutová procházka může nám snížit krevní tlak. Takže jít na procházku aspoň jednou denně, nejlépe jít jinudy, než jsme šli včera, aby jsme si i trošku procvičili ten mozek, aby jsme to nebrali všechno jako automaticky. A další, co tam ještě bylo takové pěkně vrátit se na ty svoje původy a začít třeba zahradničit. To znamená pěstovat něco a starat se opět o něco, že člověk, když má takovou tu vizi, že něco mu vyroste, že se na něco těší, Mhm. takže i to může podpořit vlastně to naše lepší dožití a jednak i při tom zahradničení protahujeme naše jako flexory, natahujeme různě, se pohybujeme, takže i to je docela zdravé. Takže tady tyhle ty menší typy. To jsou hezký myšlenky a vlastně takové drobné krůčky, který člověk může zakomponovat poměrně jednoduše do svého života. A já se na to taky ráda zaměřuju na tohle a čas od času si to musím připomenout, že samozřejmě člověk třeba chodí do fitka a snaží se cíleně vykonávat nějaký pohyb, ale osobně třeba mám tendence v tom moderním světě zapomínat na ten přirozený pohyb. A to je právě chůze, přesně to, že si nesjedu se výtahem, ale projdu se po schodech. A vlastně přirozeným způsobem se dostávám k tomu, že se snažím, abych většinu dne, nebo alespoň velkou část toho dne nějakým způsobem byla aktivní. A ještě k tomu pohybu mě taky teďka docela pobavila taková historka, co jsem měla tady z kanceláře s kolegyní, kdy vlastně se doporučuje i těm starším lidem zařazovat silový trénink právě pro budování té svalové hmoty, aby měli zase prevence proti pádům, aby nebylo tolik úbytku té svalové hmoty. Tak aby i starší lidi zařazovali silový trénink a ta kolegyňka mi říká, no jo, ale babičce je 80 a tam už si fakt nedovedu představit, jak zvedá nějaký činky. Dřepující babička. Takže zase to vzít jako s mírou a s takovým tím zdravým rozumem. Jasně, jasně. A předpokládám, že asi i velký téma ohledně longevity bude stres a spánek. Tak jak to Je to třeba tak. vnímáš? Ještě z hlediska velmi, řekla bych z mýho pohledu teda aspoň zrychlený doby, kdy hodně lidí neustále někam spěchá, ten stres bude velký faktor. Mě strašně baví dnešní doba v tom, jak lidi vlastně fungují od extrému do extrému, že Mhm. berou si ať už třeba nějaké doplňky nebo nějaké stimulanty, aby byli v tom topu, aby byli prostě vyhypovaní a nejvíc fokusovaní a nabuzení. A z toho prostě takhle ze vteřiny chtějí dobře spát. Takže ono to, a berou si třeba zase nějaký doplňky naopak pro podporu normálního spánku. Mhm. Tak to mě strašně baví. A nehledě na to, že ten stres jako takový samozřejmě je jedna z věcí, která nám
způsobuje i onemocnění. Takže Mhm. najít si tu svoji účinnou formu relaxace, kompenzace toho stresu, přerámovat si to, vzít si to tak, že i ten stres nám může donést něco dobrého, říct si, co nám vlastně přinese, že se někam posuneme, že pro co je to vlastně dobrý, to, že se teď jako máme z něčeho nepříjemný pocit a stresujeme se, tak to zkusit tímhle třeba nějak zmírnit, případně dechová cvičení, taky úplně skvělý, to určitě všichni už znáte, nádech na 4 doby, výdech na 6 dob, sednout si v klidu a tak třeba 10krát to zopakovat a že se nám spustí ten parasympatikus v těle, takže se jako uvolníme. Příroda, nějak se uvolnit, to většinou taky funguje, takže najít si to něco proti tomu stresu. Jak z doplňků stravy, co mám i dobrou zpětnou vazbu od různých celebrit, zpěváků, herců, s kterými jsme letos měli to štěstí spolupracovat, tak krásnou zpětnou vazbu máme na ashwagandu, což je taky jeden z našich produktů. A je to vlastně rostlinný extrakt a už jenom je na takovou tu podporu té vitality a podporu normálního spánku a tak nějak se člověk potom vychilluje. Mhm. Takže Mě by zajímalo, jak ta ashwagandha konkrétně v těle funguje. Jestli bys nám dokázala vysvětlit, na jakém principu. je to bylinka, takže je to trošku složitý. Mhm. Na jakém principu? Na principu individuality. To asi není úplně to, co jste chtěli slyšet. Je to možnost. Aha. Neznamená to, že bude fungovat úplně všem, ale vlastně ty účinné látky, co tam jsou, ty vitanolidy, tak ty vlastně spouští tady tyhle ty reakce v těle tím, že ta rostlinka se uvádí, že je jako adaptogen, takže spíš na nějakým takovým principu. Mhm. Takže prostě každý na to bude reagovat jinak. Musíte to vyzkoušet. Může, no. Jako samozřejmě je to naprosto jako bezpečné, ale může se stát, že třeba někdo to nepocítí, protože to prostě je silně individuální a taky bude záležet i na tom, možná v který den v kterou dobu toho dne si ji vezmete. Někomu líp funguje, když si ji vezme ráno, s tím mám docela jako dobrou zkušenost, někomu spíš až na večer. Prostě chce to fakt vyzkoušet. Mhm. Já jsem s ní experimentovala taky, zkoušela jsem ji Mhm. přímo z Nutrendu vlastně. A ještě mi přišlo, že vlastně 2krát jsem dělala takový cyklus ashwagandy a pokaždý mi zafungovala úplně jinak. Takže předpokládám, že i třeba tím, v jakém rozpoložení momentální člověk je, tak to může ovlivňovat a jednou mi fungovala velmi příjemně, brala jsem ji večer a vlastně mi pomáhala snadněji usnout a před tím spánkem tak trošku uklidnit tu svoji hlavu, která se mi většinou jinak rozebíhá do všech směrů. Ale vlastně poprvé, když jsem ji brala, tak to bylo přes den a přiznám se, že mě možná zafungovala až moc dobře a mě vlastně vadilo, že jsem byla apatická. Mně bylo všechno tak strašně krásně jedno, až to bylo trochu problematický, protože potom výkon pracovní mi šel velmi rapidně dolů, protože jsem si řekla, ale tak ono se to nezblázní, já to nechám na potom. Mhm. Jako co by jsem asi určitě doporučila, tak nebrat ji nutně a pořád a nevím, preventivně, ale když víte, že budete mít nějaké větší stresové vypětí, tak v ten moment si ji třeba vzít, Mhm. aby se to potkalo, ten účinek. Mám tady A dobrý dotaz v chatu. Jestli je něco, co by se s ashwagandou nemělo kombinovat, jestli se ví o nějakých kontraindikací. no, co se týká jako zdravotního stavu, tak do toho já vždycky strašně nerada zabrušuji, nebo jo, se toho nerada dotýkám, protože nejsem lékař. Mhm. Takže pokud jde o nějaký zdravotní stav, tak vždycky všem říkám, že pokud jsou tam nějaké zdravotní komplikace, tak každý doplněk stravy je nutné konzultovat s vaším obvodním lékařem, který má vaši kartotéku, ví prostě, jaké máte onemocnění a jestli tam náhodou nemůže opravdu dojít, ať už v interakci s léky, nebo s tím vaším onemocněním jako nějaký problém, aby nedošlo. Takže v tomhle úplně nechci dávat nějaká kontraindikace, Mhm. protože nejsem lékař. Dobře, takže musíte se zeptat svého obvoďáka ideálně. Jako vždycky je to ty doplňky, pokud jde o zdravého jedince, nemáte nějaké vyloženě onemocnění, s kterým se léčíte, tak pak jsou naprosto bezpečná. Mhm. No, v tom případě já bych asi se pomaličku, ale jistě přesunula k tomu ústřednímu tématu dneska a to je kreatin. A já teda přiznám se, že vlastně částečně ten stream dneska je i pro mě, protože nemám tolik zkušeností s kreatinem a vlastně tolik toho o něm nevím.
ale vím to, že dlouhodobě je extrémně chválený a že se udává, že patří opravdu mezi nejlépe prověřené, prozkoumané a celkově nejúčinnější doplňky stravy. A tady ti předám slovo a zeptám se, proč tomu tak je a jaká je jeho funkce v těle. Co vlastně dělá kreatin, jakým způsobem funguje, co si pod tím lidi mají představit. Mhm. Tak, když se budeme bavit o kreatinu, což je vlastně jeden z těch doplňků zdraví, který jsem zmiňovala i pro to longevity, že by tam mohl být zařazený, tak vlastně ten kreatin máme 2 vyloženě schválená tvrzení zase tou EFSou, tím Úřadem pro kontrolu potravin, které vlastně mají za sebou spoustu studií, které to potvrzují. Takže ty základní tvrzení jsou, že kreatin zvyšuje fyzickou výkonnost a při sobě jdoucích dávkách krátkodobého cvičení s vysokou intenzitou, to je kdyby to jedno, takže nějaké zvýšení té fyzické výkonnosti. A druhá je, že ta denní konzumace toho kreatinu může zesílit účinek silového tréninku na svalovou sílu, a to především u dospělých nad 55 let. Takže právě u těch starších lidí má velký efekt i na tu i na svalovou sílu. Takže a zase to můžeme se bavit o tom, že to může být nějaká prevence, když máme dostatek síly proti pádům, že jsme schopni se zachytit, že prostě nám budou i ty svaly fungovat kolem těch kotníků nebo tady v těch oblastech. Takže i proto do toho longevity. Kreatin, co to vlastně je? Kdybychom si měli říct, co je to kreatin, tak je to tělu vlastní látka. Byla objevena už v roce 1832 a najdeme ji v mase, vlastně ve těch svalových vláknech, takže jak maso, tak ryby. V ostatních potravinách je opravdu jenom malé množství. A jeho název pochází z řeckého kreas neboli maso, tak od toho jako kreatin. A je to tělu vlastní látka, to znamená, že i náš organismus si ji dokáže vytvořit, a to nějakou syntézou 3 aminokyselin. Takže i proto je pro nás velmi bezpečná tady ta látka. Proč se ale suplementuje? Protože aby jsme dosáhli toho kýženého nasycení tím kreatinem ve svých svalech, tak bychom museli sníst třeba 1 kilo masa za ten den, aby jsme vlastně dosáhli 3 až 5 gramů kreatinu obsahu. Takže, což je pro většinu z nás jako nereálné, proto se suplementuje. A měla si krásnou otázku, proč vlastně kreatin je jako nejvíc známý a proč je nejvíc zkoumaný. To je otázka, nad kterou se vlastně musím zamyslet. A vlastně odpověď je velmi jednoduchá. Jednak proto, že jak jsem zmínila, tak se přirozeně už vyskytuje v těle a přijímáme ho ze stravy. Proto i pro ty výzkumy je to látka, která je zcela bezpečná. Tak to je asi jeden takový jako důležitý faktor, proč těch studií probíhalo tolik. Další je to, že pro ty studie je výhodný tím, že je velmi dobře měřitelný ty výsledky. U spousta ostatních látek může ten efekt být jenom velmi malý, těžko měřitelný, ale kreatin má krásné jednoznačné statistiky a že se tam právě zlepšuje ta síla, ten výkon a dají se dobře kvantifikovat. Že třeba u té síly, že zvedneme víc, nebo například u sprintů, že máme rychlejší sprinty, nebo že víc opakování v cvičení provedeme. Takže to je krásně měřitelný. A ty účinky se projeví i relativně rychle. Takže to je zase další výhoda pro ty studie, že se nemusí být nějaká longitudinální, nějak prostě dlouho se sledovat. A ten kreatin, jak jsem říkala, vlastně tu látka se objevila už v 19. století a masovou oblibu si získala mezi sportovci už v 90. letech a ukázalo se, že právě zlepšuje ten výkon těch sportovců. A tím pádem je i lepší financování těch studií. Stáli zatím sportovci, stála zatím armáda, nějaké olympijské týmy, výrobní společnosti a v podstatě tam, kde je financování, tak tam vzniká hodně studií. Takže to je asi další takový faktor, nehledě na to, že to má daleko širší přesah. Ten kreatin nejenom pro ty sportovce, ale v poslední době se ukazuje, že i do medicíny, do nějakých neurodegenerativních onemocnění. Teďka třeba vzniká spoustu nových studií a
tomu se určitě ještě vrátím v tom povídání, že kreatin může mít nějaké pozitivní účinky na naše kognitivní procesy Mhm. pro podporu kognitivních funkcí. A vlastně to jsou asi všechny ty důvody plus to, že je to relativně levná látka a praktická pro studie, takže i ta cena tam určitě hraje roli. Mhm. Já právě totiž měla jsem dojem, že o kreatinu se začalo víc mluvit až v moderní době, že jsem o něm začala víc slyšet právě v kontextu i fitnessáků a lidí, kteří se tomu věnujou. A tak jsem nabrala zpočátku dojmu, že je to nová látka, že to je novinka na trhu, že v podstatě je to nějaký moderní trend a pak jsem si o tom něco početla a dostala jsem se přesně k těm informacím, že kreatin už je vyzkoumaný dlouho, že se dlouhodobě tomu ty studie věnujou a vlastně bylo dostatek času na to, abychom si to prověřili a zjistili, že opravdu je to něco, co funguje hezky. Je to tak, je tam až přes 1000 studií, které jsou na tady tu látku. Co teda, tak vždycky byla forma kreatin monohydrátu zkoumaná. Mhm. Jo, takže že by třeba byla účinnější nějaká jiná látka, to není úplně prokázaný, protože nejvíc studií je opravdu na ten monohydrát. Mhm. No, když jsme to tady naťukli, kreatin monohydrát, tak existuje víc forem kreatinu? Pokud ano, jaký formě je nejvhodnější? Která forma je třeba vhodná pro co? Protože vím, že i co se týče nabídky Nutrendu, tak tam jsem zaregistrovala, že je v kapslích, je tam klasický monohydrát práškovej. Tak jaký jsou mezi Mhm. nimi rozdíly? Tak, rozdíl samozřejmě v ceně může být. Co by jsem já za mě nejvíc doporučila, tak je samozřejmě certifikovaná surovina Creapure, kdy máme ten kreatin monohydrát v té certifikované vlastně jako značkový, který vlastně udává, že je to naprosto skvělá čistota toho kreatinu a Creapure je vlastně z německé společnosti Alschem. Takže to je za mě taková ta jako top. Projevuje se to samozřejmě na ceně, to, že to má ten štempl, Mhm. že je to ta nejvyšší čistota. Takže to je za mě asi ten základ, pokud chcete i s něčím začít, nebo chcete podpořit všechno to, o čem jsme se bavili a ještě se budeme bavit, tak ten Creapure, což je monohydrát. Další formy, co máme, tak ještě je tam ten Crealkalin, což je zase taky nějaká jako certifikovaná forma. Některé studie, ale zase není to úplně schválený a ověřený, těch studií neproběhlo tolik. Údajně by to mělo být jako lepší, víc, jak to říct, odolnější proti pH, protože Mhm. kreatin jako takový je velmi citlivý na kyselé prostředí a na to vlastně, že neměl by se ani nechávat jako rozpuštěný dlouho ve vodě, aby nedegradoval. Mhm. Takže ten Crealkalin někomu může, zase je to možnost vyzkoušet, když nebude někomu fungovat tahle forma, zkusit tu jinou. A nicméně ty studie to úplně nepotvrdily, že by jiná forma měla jako lepší výsledek. Mhm. Spíš stejný, nebo prostě žádný na to. Co máme ještě zajímavé, tak je Creaport. Creaport už je taková směs. Jsou tam i sacharidy, jsou tam 3 různé formy toho kreatinu, takže když by někdo chtěl opravdu vyzkoušet, jestli mu náhodou nebude fungovat jiná forma lépe, tak může sáhnout po tom Creaportu a spoustu silových sportovců, kteří vlastně ten kreatin používají před tréninkem, tak používají ten Creaport, protože tam jsou už ty sacharidy, takže jednak jim to dá i nějakou energii. To, že ten kreatin funguje lépe se sacharidy, může to být i takový jako mýtus, nemělo by to mít až takový vliv. Některé studie ukazovaly, že vlastně tím, že jsou tam ty sacharidy, spustí se vlastně nějaký ta inzulinová odezva na to a že tím ten kreatin může být jako lépe absolvován. Není to úplně jako nic, co by bylo 100% zase prokázanýho. Za mě efekt 100% to má už pro ten výkon, že dodáte nějakou energii. Mhm. Takže Takže i taková. ultimátně by se dalo říct, že záleží, co kdo preferuje, jaký formě to preferuje, ale víceméně ten výsledek by měl být stejný. Je to tak. Mhm. To, že se vlastně nasytíme svaly tím kreatinem, takže tam spíš jde i o to množství, kolik toho kreatinu.
vezmeme. Což mě vlastně přivádí k dotazu, který tady padl, a to je, zdali se dá kreatinem předávkovat. No, myslím si, že dá se předávkovat asi určitě vším. Jaký to bude mít efekt na tělo, to vám úplně nejsem schopná říct. Nevím, jestli to vůbec někdy někdo zkoušel. Nedělala se studie na tohle. Nevím o ní. Asi by to bylo i dost jako neetický jít záměrně na nějaký, nevím, jako je to možný, nevím o tom. Zase se můžeme držet toho, co je jako doporučovaný obecně. Takže obecně, aby se to bylo dlouhodobě, aby jsme to mohli dlouhodobě suplementovat, tak se doporučují 3 až 5 gramů kreatinu za den. Mhm. Aby to mělo i ten efekt a ty studie vlastně probíhaly nejvíc právě v téhle dávce. Takže tohle to si myslím, že je optimální dávka na ten den, která bude, jako můžete používat opravdu dlouhodobě a je zcela bezpečná. Potom existují samozřejmě nějaké sytící fáze, které už v dnešní době nejsou úplně tak jakože in. Nicméně pokud někdo chce rychlejší účinek a má málo nasycené svaly tím kreatinem, pak ten efekt může být jako rychlejší, když si zařadí tu nasycovací fázi a to je, tam se udává někde kolem 20 gramů za ten den, ale zase tady doporučíme rozdělit to do těch dávek 5 gramů. Takže si vezmete 4 dávky po 5 gramech za ten den. Tam je to spíš, i k tomu tématu, jestli se tím dá nějakou předávkovat, tak větší množství toho kreatinu by mohlo způsobit nějaké žaludeční obtíže, jo? Že jako by to nebylo dobrý na žaludek, že by se nám mohlo udělat špatně. Tak to si myslím, že ten efekt by mohlo mít v těch hodně vysokých dávkách. No a téma, kterému bych se dneska určitě chtěla pověnovat a už koukám, že se i v chatu hromadí dotazy ohledně toho, co kreatin a zavodňování. To je většinou něco, co člověk vždycky v kontextu téhle diskuze slyší. Tak je to tak, že skutečně kreatin může způsobovat držení vody v těle, třeba i nadměrný. Já vím, že dámy se toho často bojí, že budou potom vlastně oteklí, že budou držet vodu. Je to asi ten nejčastější mýtus o kreatinu, který je. Kdyby se měla říct, že nám bude držet trochu víc vody v těle, tak ano, ale to, že zavodní třeba, což si většina z nás pod tím představí, tak jak třeba zavodňuje sůl, že pak máme otoky, je tam ta voda v podkoží nebo tam, kde ji nechceme, tak to ne. Kreatin vyloženě přivádí víc té vody, ale do té svalové tkáně, do těch svalových buněk. Takže ono to v podstatě není až tak špatně. Předtím, že budeme mít víc té vody, tak to udělá samozřejmě i ten efekt toho pěkně vyrýsovaného svalu. A tím, že je lépe hydratovaný ten sval, tak tím může být i lépe vyživovaný. A co se týká toho váhového příbytku, tak zase tolik tam člověk nepřibere jako na váze. Většinou se uvádí někde třeba kolem 2 kila na tu váhu. A může to být právě tím, že ten sval se vlastně, zjednodušeně řečeno, nakrmí, vyplní se vlastně a tím pádem teda dojde k tomu váhovému příbytku. Jo, může to být tím samozřejmě. Takže jako to 1 až 2 kila tam většinou člověk jako vnímá, že má víc na váze. Já se na to ještě specificky ptám právě proto, že v minulosti, a je to asi 6 let zpátky, jsem kreatin zkoušela a zpětně vlastně vůbec nedokážu vyhodnotit, jestli to bylo jenom, jak se hormonálně i žena mění, fáze cyklu, jestli se to nějak sešlo. Já ještě vlastně mám hypofunkci štítné žlázy, jestli tam mohl být nějaký problém s tím, ale i já jsem měla pocit, že vlastně jsem najednou té vody zadržovala hodně. Připadala jsem si taková velká a přiznám se, že mě to tenkrát vyděsilo, já jsem tenkrát ten vysadila a už jsem se vlastně k němu nikdy nevrátila, ale potom jsem právě se o to zajímala víc do hloubky a zjistila jsem, že je to mýtus, že tohle by kreatin prostě sám o sobě dělat neměl, ne do žádné extrémní míry, a že je větší pravděpodobnost, že se mi to sešlo s jinýma faktorama, kterými způsobily to zadržování vody v těle. Dost pravděpodobně, přesně jak říkáš. Asi s tím souhlasím. A tam potom záleží, kolik toho kreatinu si třeba i brala, protože jak jsem říkala, jsou nějaké ty nasycovací fáze, pokud se vezme fakt víc třeba než těch 5 gramů, můžeme to mít trošku jiný efekt, než to, co se uvádí běžně. Jo, s těmi 5 gramy za ten den, že tam vlastně vznikne ten váhový příbytek 1 až 2 kila. No, v tom případě dá se říct, že je vhodný pro všechny. I pro ženy,
pro muže bez rozdílu? Dokonce se ukazuje, že ty ženy z toho mají daleko větší benefity, protože obecně ženy mají ty svalové vlákna méně nasycené kreatinem, protože logicky jíme třeba méně toho masa, Mhm. nesníme toho tolik, jak ti chlapi, takže pro nás to ty benefity, ten kreatin může mít i daleko větší. Že se to projeví, že se jako zlepšíme v tom výkonu, v té svalové síle. Mhm. Má teda tím pádem keratin vůbec nějaká prozkoumaná, prokázaná negativa? Jakákoliv? Opět bychom se asi motali kolem těch mýtů, která jsou. Někdo vlastně byl tam ten mýtus, že můžou vypadávat vlasy po kreatinu. Tam zase bylo zjištěno, že pokud nemáme nějakou predispozici pro vypadávání vlasů, tak ty studie se nepotvrdily. Takže ano, někomu mohly vypadávat vlasy, ale protože k tomu měl právě ty genetické predispozice. Takže ani to se nepotvrdilo. Mhm. A jediný, co já jako za nutričního doporučuji, pokud by to někomu nedělalo dobře právě na ten žaludek, tak si tam dát pozor na 2 věci. Nepřijímat kreatin spolu s kofeinem, rozdělit tady ty 2 látky. Mhm. A druhá věc, pokud to někomu nedělá dobře, tak si to dát s nějakou porcí právě toho sacharidu. Ať už by to byl, já nevím, třeba nějaký gainer před cvičením, nebo nějaký piškot, ovesná kaše, jo, cokoliv třeba se snídaní, tak s nějakým tím sacharidem, aby to bylo pro tělo lépe zpracovatelný, ve smyslu, že to prostě nezatíží ten zažívací trakt tolik. Mhm. Já tady mám taky ještě zajímavý dotaz, jestli má kreatin smysl i pro diabetika, a tím bych vlastně možná naťukla celkově to téma, jestli má užívání kreatinu jakákoliv omezení, třeba pro lidi s nějakou specifickou diagnózou a podobně. Tak, opět se vrátím k tomu, pokud jsou tam nějaká zdravotní rizika a komplikace a onemocnění, tak to vždycky zkonzultovat s lékařem. Nejčastější, čeho se jako lidi obávají a u čeho to ani si myslím jako doktoři nedoporučí, pokud je tam nějaké onemocnění ledvin. Mhm. Ale i tady je to asi tak s otazníkem, protože tam už bychom zacházeli do nějakého, jakože se vzniká nějaký kreatinin, a bylo by zase lepší sledovat jinou látku, jestli ty ledviny opravdu nefungují, jako je cystein, spíš jako podle toho to sledovat. Vždycky určitě je lepší říct tomu doktorovi, že berete kreatin, aby o tom věděl, aby třeba nějak negativně nevyhodnotil falešně negativně tak jo, funkci ledvin. To jsem tím asi tak nějak chtěla říct. Mhm. Nicméně tohle je asi jedna diagnóza, která si myslím, že by to nebylo úplně vhodné, nebo můžete se s tím setkat, jakože vám to doktoři nedoporučí. A všechno ostatní by jsem opravdu konzultovala jako s lékařem, když by bylo nějaké jiné onemocnění. Mhm. A ještě mě zajímá, co mladiství. Dejme tomu puberta, jo, třeba od těch 13 nebo 15 do 18 let, protože je poměrně častý, už dneska to vídám asi víc i než kdy dřív, že mladí lidé cvičí, chodí třeba aktivně do fitka, zajímají se o doplňky tohoto typu. Je i pro ně kreatin vhodný, nebo ne? Tak zase my si tady můžeme mezi náma říct, že kreatin je tělu vlastní látka, je to bezpečný, vlastně přijímáme ho ve stravě, v mase. A teď je tam zase to druhý ale, a to je vždycky u těch dětí, který vlastně obecně ty doplňky stravy u těch dětí nejsou moc doporučovány, protože tam to gro vždycky musí hrát ta zdravá, pestrá, vyvážená strava. A pokud dítě přijímá dostatek vlastně masa, má dostatek masa ve stravě, tak tam má i ten kreatin, tak tam není úplně důvod, proč by to měl navyšovat. A další věc je, že tyto studie na ten kreatin, ani to jako u těch dětí to jako nebývá jako etické to na nich tolik jako zkoušet. To může být druhá věc, proč ještě třeba nejsou ty studie, že pro děti je to bezpečné. No nicméně u těch doplňků stravy my to vlastně posíláme, naše firma, což je firma Nutrend, což je vlastně jedna z velkých výhod, co máme oproti třeba nějaké konkurenci, že naše doplňky stravy necháváme posílat na státní zdravotní ústav, který nám dává zpětnou vazbu třeba od kolika let by to bylo vhodné. Mhm. A vzhledem k tomu, že je to jako vysoká koncentrace určité látky, tak tam to většinou bývá od těch 18 let doporučováno. Takže ne pro děti, legislativně dítě je Mhm. od 18 let. A tam je to vždycky tím, že je tam vysoká koncentrace nějaké látky, což by mohlo ovlivnit ten vývoj. A není to ani jako prozkoumaný dostatečně, takže i to je ten důvod. Jasně.
Mhm. Pak je tady ještě otázka. Hrozí u kreatinu riziko zvýšení krevního tlaku? Mhm. Tak zase otázka, nejsem doktor, aby jsem na tohle mohla odpovídat, takže Mhm. Takže musíte přijít s jiným typem dotazu. než na zdravotní onemocnění, Ano, ano. ano, tak. Mhm. No, hodně, co jsem koukala po očku do reakcí, tak vypadá Mhm. to, že stále někteří lidé jsou velmi silně přesvědčení, že opravdu ale 100% kreatin zadržuje vodu. Uh, Ano, v té svalové buňce ano, mhm, dá se to tak říct, ano, proto je i ten sval potom víc jako vyplněný a vidíte tam relativně rychle i ten účinek. Ale zase říkám, není to nic špatného. Jo? To, že prostě máte lépe hydratovanou buňku, tak je to spíš přínos pro ten sval jako takový. mhm, Co třeba u kreatinu bych ještě ráda zmínila, jak jsme nakousli to téma těch kognitivních funkcí, tak můžu zmínit jednu studii, vlastně na PubMedu ji taky najdete, na ten kognitivní výkon, kde byla randomizovaná kontrolovaná studie. A vlastně ty současné důkazy naznačují to, že suplementace kreatinem toho monohydrátu, opět ta nejvíc zkoumaná forma, tak může mít příznivé účinky na kognitivní funkce u dospělých, a to zejména právě v oblasti paměti, pozornosti a rychlosti zpracování nějakých informací. Takže z toho důvodu to není už jenom doplněk pro sportovce, ale dost často právě v gamingu se setkáváme s tím, že tito jedinci používají kreatin na základě vlastně tady těch výsledků, kterých je čím dál tím víc u těch studií. mhm. To je fascinující a co tak dlouhodobě pozoruji, je to poměrně častý úkaz, že vlastně původně prostředek pro sportovce se tak nějak postupně dostává vlastně mezi tu v uvozovkách běžnou společnost. A co je teďka moc pěkný, a úplně nemůžu zacházet do detailů, protože to teprve budeme oficiálně nějak představovat během roku, ale spojili jsme se i s jedním zdravotním zařízením přímo a chceme světu ukázat, že ten kreatin opravdu už nepatří jenom těm sportovcům, ale že by to právě mohlo mít i nějaký pozitivní vliv nějak ve zdravotnických zařízeních. Mhm, Tak to jenom mhm. tak jako velmi, velmi obecně a okrajově. Co do Takže budoucna můžeme čekat. no, máte se na co těšit. Aha. Jo, ještě co koukám, tak Mhm. tady mám dotaz trošičku mimo kreatin teda. Mhm. Jestli je 8 až 10% tělesného tuku udržitelné celoročně bez zdravotních problémů? Ptá se muž teda. Hmm. U ženy to asi taky bude trošku jinak. Udržitelné si myslím, že to je, pokud je to sportovec, akor nějaký vytrvalec, tak tam se setkávám právě s takovýma hodnotama toho procentuálního množství tuku. Co právě u žen by mohlo mít daleko i větší problém, pokud by třeba ta žena chtěla otěhotnět a měla takto nízké procento tuku, tak tuky nám samozřejmě tvoří ty hormony v těle, tak tam by třeba mohl být problém. A říkám, u těch vytrvalců je to relativně častý jev. Mhm. Hm. A teď zase můžeme si říct, jestli je to udržitelné a teď z jakého důvodu se tam ten člověk dostal. Jestli je vytrvalec, nebo jestli tam bylo nějaké onemocnění, prostě dlouhodobě to tělo hladový, pak Mhm. je to špatně. Pokud to opravdu jde jak kdyby pořád dolů a dolů, tak pak už to udržitelný není, jo. Takže zase to vzít v nějakém kontextu. Ano. Mhm. Pak je tady ještě zpráva, která trošičku odkazuje, jakože mně stačí, vlastně citovala bych ji jako mně stačí klasický syrovátkový protein, nevidím důvod v tom brát vlastně kreatin, ale pokud jste dávali pozor během téhle diskuze, tak je očividný, že vlastně obě ty funkce jsou trošičku odlišný. Dokázala by si třeba ještě jednou shrnout velmi zjednodušeně, co dělá protein, co dělá kreatin? A to je skvělý dotaz, protože i v rámci té spolupráce s tím zdravotnickým zařízením se na toto chceme zaměřit, protože my, abychom těm lidem doplnili ty bílkoviny, tak třeba často dáváme, ať už jsou to třeba nějaký nutridrinky nebo právě nějaký jenom proteinový doplňky. A my z nich v podstatě jako děláme ty vegetariány, kde oni vlastně ten kreatin nepřijímají. A ten kreatin oproti tomu proteinu, co má i potvrzené ty studie, tak je na podporu té svalové síly. Jo, takže oproti tomu ten protein svalový růst a udržení té svalové hmoty, případně ještě samozřejmě další věci jako pro podporu zdraví kosti. A tak to si myslím, že ten zásadní jako rozdíl, že nejlépe jako používat
třeba oba, nebo mít vyváženou zase pestrou stravu, kde ten kreatin v tom mase jako přijmeme. To znamená Mhm. i na tu svalovou sílu. To se mi mimochodem moc líbí, že to tady vždycky zazní, že základem je ta zdravá, pestrá, vyvážená strava a opravdu všechny tyhle věci vnímat jako doplňky. To si myslím, že je taky velmi důležitý, protože jak jsme to tady naťukli na začátku v rámci tématu longevity, tak přijde mi, že to je velmi častý jev, že lidi vlastně nejdříve se soustředí na to, jak něco zachránit, když už nemám ten základ, jo, jsem unavený, tak první, po čem sáhnu, je kofein nebo nějaký stimulant, místo toho, abych třeba se zamyslel nad tím, z čeho ta únava pramení, zkusil změnit nějak ten svůj biorytmus. Je to tak a bohužel se s tím setkávám jako často, že třeba i berou bezhlavě nějaký jako hromadu nějakých, já nevím, vitamínů, čehokoliv, nějaký doplňků a v podstatě ani neví to složení. A často se může stát, že ve 3 různých doplňcích je stejná jedna účinná látka a Mhm. může se třeba velmi rychle ten člověk i předávkovat něčím. Takže nejlepší je samozřejmě číst to složení a případně si nechat doporučit, co je pro vás vhodné, anebo fakt si udělat ten rozbor a jít po těch jednodruhových věcech, že prostě ano, tohle to mi chybí. A teď třeba i dost často to může být úplně základní věc, jako je vláknina. Jo, takže můžou být samozřejmě i doplňky stravy, kde je vyšší obsah té vlákniny, anebo nějaká potravina, ať už jsou to proteinové kaše, které jsou z ovesných vloček a je tam dostatek, je tam porce vlastně té vlákniny. I takhle si to navýšit, nemusí to být nutně jenom vitaminy, minerální látky, ale fakt i ty zásadní živiny. Takže tak Takže nějak komplexně. doplňky přistupovat k ním velmi vědomě a cíleně. Mhm. To si myslím, že je taky důležité, aby tady zaznělo. Mhm. Já se vás, takhle tady na diváky se obrátím, já se vás, vám dám teďka prostor, kdybyste ještě chtěli položit jakýkoliv dotaz, ať už to se týká kreatinu nebo všeobecně výživy. Pokud to bude něco, co zvládneme zodpovědět, tak to zodpovíme. Máte teďka prostor a tebe se zeptám, jestli je ještě něco, co by si chtěla nám sdělit. Určitě. Já mám jeden dotaz vlastně na posluchače, a co jsou připojení. Tak třeba jak jsme rozebírali to longevity, co oni konkrétně dělají pro svoje longevity. To by mě jako moc zajímalo. Jestli oni už teď, v této době, dělají něco, aby se dožili toho vyššího věku. To se trošku bojím odpovědí od hráčské komunity, ale třeba nás mile překvapí, jo? Třeba to dobře dopadne. Tak schválně. Můžete nám sdělit, co děláte pro svůj well-being a pro to, abyste tady žili kvalitně a dlouho? A to právě si myslím, že i u těch hráčů je docela zásadní, že, nebo celkově ne hráčů, ale i manažerů a u těch, co sedí u počítače, tak právě jestli třeba záměrně se vstanou od toho, jdou si dát 10 minut procházku, něco, jestli vůbec to tak jako vnímají už třeba i teď v tomhle věku, že by něco jako Já měli si myslím preventivně hlavně, dělat. že to je skvělý dotaz, protože podle mě to člověka trošku vytrhne z té jeho rutiny a donutí ho se zamyslet, jestli vlastně dělám vůbec něco pro sebe. Mhm. Už tady máme první odpovědi. Tady jeden z diváků chodí minimálně 11 000 kroků denně. To si myslím, že je hezký. To je pecka. Vím, že byla doba, kdy se říkalo těch 10 000 kroků, teďka mám pocit, že už se to pomalu snižuje. Nevím proč. Že se říká, aspoň těch 7 000 kroků ujděte. Třeba zjistili, že to je nereálný standard, tak to postupně by nedemotivovali lidi. Spím 12 hodin denně. To je třeba z mýho pohledu dost spánku, možná až příliš mnoho spánku. Existuje možná něco jako byla- moc spánku? Ano, tam by možná existovala, nebo spíš následuje moje otázka, jestli je to jako pravidelně každý den 12, anebo jestli opravdu jakože třeba, přiznám se, já to tak mám dost často, že přes týden spím míň, než bych potřebovala a o víkendu to dospávám, takže si to je jako opravdu každý den, těch 12 hodin. No, je to každý den, protože to je třeba Jo. na mě strašně moc. Udává se zase, můžeme nějaký to obecný, nějakých těch 8-9 hodin spánku a zase záleží, jestli máme v pořádku ten hluboký spánek, že tam probíhají vlastně všechny regenerační procesy a vlastně to čištění toho organismu, toho mozku, všechno jako tak nějak se ukládá a regeneruje. Takže nějakých 8-9, ale zase záleží třeba, když vezmeme sportovce, nějakého vrcholového, tak tam je to třeba úplně v pořádku. Právě, aby dostatečně zregeneroval, tak jsou i sportovci, kteří mezi tréninkama si jdou hodit šlofíka, když to tak řeknu.
Může být docela, no. No a to je za mě třeba naprosto krásná záležitost. Já jsem měla jednu fázi v životě, kdy jsem trénovala dvoufázově a byla jsem živa realisticky z 90% jenom díky šlofíkům odpoledním, takže za mě můžu opravdu doporučit. A teďka dost je i ten moderní, ten krátký spánek. Teď mě vypadlo, jak se mu říká. Možná budou posluchači vědět, že si vlastně dáme jenom toho 20-minutového šlofíka, kdy ještě nepřijdeme do toho regeneračního, že by nás to úplně rozhodilo do té regenerační fáze, ale že i těch 20 minut během toho dne, když máme nějakou spánkovou deprivaci, tak nás to může příjemně nakopnout. Mhm. Já vím, že jsem četla kdysi studii, že se experimentovalo i s tím, že vlastně těch doporučených 8-9 hodin se rozdělilo do fází a že testovali, že lidi vlastně spali třeba 3krát denně po 3 hodinách, což v rámci nějakého běžného života a programu mně teda přijde nepředstavitelný, jak by to fungovalo, ale vím, že ty výsledky byly docela vlastně pozitivní. A zase záleží, jaká to byla studie, kolik se tam účastnilo lidí, jestli je to opakovatelný a jako validní. Já osobně si myslím, že nejdůležitější je asi ta pravidelnost a udržet v rámci nějakých těch biorytmů, co jako máme, tak to si myslím, že pro to tělo je jako přirozený a nejlepší prostě nějak se tmí, že jo, začne se tvořit ten melatonin a během té noci jako dodržovat tu pravidelnost a třeba i o tom víkendu vstávat stejně tak, jak během toho dne, během toho týdne, Mhm. pokud je to teda dostatečný spánek, jako pokud během týdne nespíme 5 hodin, tak pak o víkendu taky nebudeme spát jenom 5 hodin, že? No, teda to se přiznám, že je něco, co se snažím skorigovat, ale Hm, je to pro mě úplně nejtěžší, protože přesně během pracovního týdne to mám úplně jinak než hm, o víkendu, pak jednou je to tak, jednou zase takhle. Ale pamatuju si období ve svém životě, kdy jsem opravdu se snažila chodit pravidelně spát vždycky v 10 večer. Vstávala jsem okolo 6. 7. a bylo mi krásně, bylo mi opravdu jako fantasticky vlastně. I ten příval energie, neměla jsem ranní stavy vyčerpanosti a bylo to skvělý, ale neudržitelný. hm. To je bohužel pravda, no. No, že tyhle záležitosti jsou moc hezký v teorii, v praxi si Mhm. myslím, že většina z nás s tím budeme asi dost bojovat. A pak třeba pro mě je příjemný teďka vyzkoušet, zkouším právě i na podporu toho normálního usínání a tak nějak se vyčilování, tak ten hořčík bisglycinát ve formě, ten je teďka jako hodně oblíbený. Takže ten, když si dám na večer, tak ten mi teďka docela pěkně funguje, což je i jedna z našich novinek jako Magnet Chill. Mhm. Takže to klidně můžete vyzkoušet, pokud se cítíte, že v noci s tím máte trošku jako problém. Případně potom nějaké rostlinné extrakty. Taky máme teďka nový produkt, Sleep Sap se jmenuje. A tam jsou rostlinné extrakty jako z meduňky, z chmele, z kozlíku, je tam i GABA jako inhibitor a jako měli by právě vyklidnit ten organismus a připravit na ten kvalitní spánek. Takže samozřejmě jsou i suplementy na podporu toho normálního spánku, ale tak jak jsi říkala, je neudržitelný vlastně mít to tak nějak pořád stejně a udržovat si to každý den stejně, takže pak ty suplementy se můžou hodit. Mhm. No ale vlastně, co tak se dívám, tak se tady sešly překvapivě pozitivní odpovědi. Vlastně jste mě mile překvapili, že očividně je to téma, nad kterým se zamýšlíte. Máme tady odpovědi třeba doplňky stravy, že berou pravidelně, snaží se o dobrý a pravidelný spánkový režim, větší investice do work-life balance, to si myslím, že je taky moc hezký. Nějaká Pecka. pravidelní mimopracovní fyzická aktivita, to si myslím, že je super. Že vlastně hezky pokrýváš potom v ten moment všechny důležitý body. Jo, to Dokonce jsou work-life tady... balance, to je za mě taky jako velký téma, jako Mhm. umět to právě vybalancovat a to souvisí i s tím stresem a vlastně, aby člověk nežil jenom prací, uměl právě odpočinout si víc a Ale to je moc už je hezký. věda. No, dokonce někteří z vás tady chodí 20-25 tisíc kroků denně v práci. To si myslím, že taky pomáhá. Tam bych se možná už asi i klidně zaměřila, zvlášť pokud je ta práce fyzicky náročná, tak třeba na nějaký kompenzační cvičení. Jo, jestli vykonáváte třeba i jednostranný pohyb, taky pravidelný, tak abyste to kompenzovali zase na druhou stranu.
Ale očividně vlastně na to, že jste tady hráčská komunita z velké části, tak se snažíte. Tak to je super, to mám radost. Mhm. Já třeba i na tom summitu toho longevity, tak tam taky vlastně říkali, jak správně sedět u počítače a to, takové obvyklé téma, tak že se doporučuje i každých 20-30 minut změnit tu pozici. Jo? Takže třeba si stoupnout, pak jinak si sednout. Takže i to se doporučuje, případně dělat takový ty rozcvičky mezi tím sezením, Mhm. výpad na jedné noze, že se tím protáhne ten flexor na té noze. Takže i tohle, když se zařadí, tak věřím, že to bude mít, byť taková malá věc, tak to může mít velký efekt. Za mě teda jedna z nejgeniálnějších investicí, co jsem udělala za poslední dobu, je polohovací stůl. Hmm. Je to fantastická záležitost a vlastně snažím se na to myslet. Někdy se teda přiznám, se zapomenu a pak moc dlouho stojím, naopak, ale vlastně to, že člověk může změnit tu polohu, narovnat se, protáhnout se, jo, protože zase samozřejmě, když sedíme moc dlouho a moc často, tak se nám všechno zkracuje a často to pak schytávají spodní záda, to si myslím, že taky bude velký téma pro lidi, kteří dělají kancelářskou práci. Takže pokud máte možnost, za mě polohovací stůl je skvělá záležitost. No a Tak, mě překvapilo to, že berou i ty doplňky stravy a že se vlastně zajímají, tak mhm, to je pecka, to mám radost. mhm. Tady ještě mám dotaz. Potřeboval Mhm. bych poradit, jak napravit střevní mikrobiom po 3měsíční dietě, při které jsem bral probiotika a prebiotika plus 30 gramů vlákniny za den. Jsem začal mít moc pevnou stolici a tlak na pravém boku. Úplné vysazení vlákniny, probiotik nebo psyllium nepomohlo. Mhm. To je další věc, jako velký téma, střevní mikrobiom. To by bylo zase možná na další nějaký stream. Každopádně tady hraje, zrovna tady v tomhle konkrétním případě bych doporučila pitný režim. Jestli dodržujete pitný režim, aspoň fakt ty 2 litry, ideálně, tam se uvádí nějakých 35 až 40 ml na kilogram optimální váhy zase, takže si to můžete spočítat, jestli opravdu pijete na vaši váhu dostatečně. Tak to. A vláknina taky ještě záleží jaká, jestli rozpustná, nerozpustná, případně jaký jsou tam obtíže, pak už by to zase chtělo spíš zkonzultovat s lékařem. A množství té vlákniny, kterou by člověk měl sníst za ten den, zase nějaké doporučení je 30 gramů za den a to by mělo být jako to množství, které je v pořádku, bezpečné a mělo by se dodržovat. Mhm. Což 30 gramů vlákniny představuje 500 gramů ovoce zeleniny. Pak tady máme otázku na bisglycinátový hořčík. Jestli se Mhm. doporučuje jako prevence křečí ve spánku. Ano, hořčík obecně, a když je to v té organické, dobře střebatelné formě, tak má potvrzené studie na podporu normální funkce svalů. To znamená, že když jsou nějaké křeče, tak to právě může pomoct. Obecně právě pro ty sportovci, jak už jsem zmínila, doporučuji spíš formu malátu, ale na to vyklidnění večer ten bisglycinát, myslím si, že to bude mít úplně stejný efekt. Mhm. Pak je tady otázka, my už jsme to téma naťukli, ale někteří z vás přišli třeba až teďka, jestli má smysl brát doplňky stravy, které tady dneska zazněly i pro někoho, kdo necvičí. A ještě teda divák píše, že sám je na hranici obezity a má oslabenou horní část těla, že se snaží chodit, protahovat se, že třeba ví, že má málo bílkovin ve stravě, že jí málo masa, tak jestli pro něj tyhle ty doplňky mají svůj význam. Mhm. Tak i pro nesportovce mají doplňky stravy velký význam. Pokud nemají zdravou pestrou vyváženou stravu, tak tam to určitě ten význam má. Případně, když chtějí do nějakého objemu víc podpořit svalový růst, tak tam už se dají navyšovat ty bílkoviny, jak jsme se bavili na začátku, třeba až na ty 2 gramy na kilogram optimální hmotnosti. Co se týká a nebo třeba když je oslabená imunita, samozřejmě, ne, že by to zlepšilo imunitu, toto nedělá ty doplňky stravy, bohužel teda, ale podpoří to tu normální funkci, jo? Mhm. Takže určitě se to na to dá brát i z tohohle úhlu pohledu, případně když je ten jídelníček není až tak pestrý, tak zase zjistit, co nám v tom jako jídelníčku chybí. Tak tím se to dá potom nějak kompenzovat. A co se týká té obezity,
tak tam by jsem to jednoznačně spojila i s pohybem. A, a navýšení bílkovin ve stravě, když takhle, bílkoviny mají skvělou i tu vlastnost, že mají nejvyšší sytící vlastnost. Takže vy, když budete jíst, navýšíte poměr těch bílkovin ve stravě, oproti třeba snížíte ty jednoduché cukry a tuky, tak se budete cítit i více sytý, což v té dietě má dobrý efekt, že toho nesníte potom tolik. Tam bych třeba doporučila ideálně ten micelár kasein, jak už jsme se bavili, jako ten noční protein, ale právě i tady v téhle dietě může mít význam, že ten kasein vlastně se uvolňuje postupně v tom těle, že to trvá, než se to rozštěpí a stráví, tak i v té dietě vás to může víc zasytit, dát si to třeba jako svačinku. Můžete to najít samozřejmě ten kasein v tvarohu, takže když si dáte tvaroh, budete se cítit víc prostě sytý. A v dietě nízkotučný tvaroh. A zase můžete se skořicí, s banánem nějakým to namíchat, aby vám to i víc chutnalo. Ale spojit to i s tím cvičením. Jo, tam Mhm. prostě to jde ruku v ruce. A Ještě tady, navýšení vlákniny. ještě tady mám hezký dotaz. Jestli by si doporučila třeba další doplňky stravy pro podporu psychiky a mentální stránky, že jsme se bavili například v souvislosti s tím kreatinem, že může pomáhat i v téhle oblasti, ale jak jsou na tom ostatní doplňky? Mhm. Tak zmínila bych určitě tu ashwagandu, o které jsme se už bavili, a zase, o čem jsme se už bavili, tak magnézium bisglycinát. Obecně hořčík má krásné studie na to, že podporuje právě tu normální psychickou činnost a psychické funkce. A vlastně pro mozek i kardiovaskulární systém ještě možná ty omega-3. Ty si myslím, že ještě by tady taky měly padnout. Mhm. Že je to jako velmi, velmi dobrý doplněk stravy. Už jenom proto, že vlastně jíme, většina z nás tady v naší republice jí docela málo ryb. No, asi předpokládám, že z velkého hlediska kvůli cenovce. Že nejsou nejlevnější, no. Já se třeba snažím ryby zařazovat do jídelníčku, ale je to těžký. Takže omega-3 určitě tam svoje místo jako v doplňcích stravy taky mají. Super, já moc děkuji za zodpovězení všech dotazů. Momentálně už žádný nevidím. Je ještě něco, co by si chtěla dodat, a zároveň ještě ti takhle trošku nahraju, kde třeba lidi by mohli využít tvoje služby. Já jsem koukala, že ty seš vlastně součástí toho Nutrend klubu, kde teda se nabízí i výživový poradenství. Takže jestli bys to nějak třeba takhle hezky rozvedla. Pro lidi, kteří od nás odebírají naše produkty, tak právě poskytujeme i poradenství, co se týká, jak ten doplněk zařadit, kdy v tom jídelníčku, jestli je pro vás vhodný. Tak určitě na našich webových stránkách www.nutrend.cz, tak tam můžete si ať už pod jednotlivý produkt napsat dotaz, co vás zajímá, případně zavolat k nám na linku, kterou na těch webových stránkách taky najdete, a tam vlastně na té lince jsem k dispozici já, takže vám můžu poradit. A v podstatě snažíme se i ty product page, zrovna tady sedí kousek ode mě můj kolega, který se mnou vytváří product page pro ty doplňky stravy, pro ty naše produkty, co máme, tak tam se snažíme napsat veškeré informace, aby to bylo pochopitelné, jak, kdy je používat, k čemu jsou vhodné, a vlastně nějaký ten krátký popis. Takže už z těch stránek, když si to člověk přečte, je tam složení jednotlivý, co vlastně složky, co jsou obsažený, tak i doporučené používání, tak tam už je takový ten základ, aby člověk věděl, k čemu to je. A případně potom na té lince můžou využít. A když už jsem se zmínila tady kolegu, tak mu chci ještě poděkovat za půjčení sluchátek. Takže Ríšo, díky. To je hezký. Takže ty super popisky vlastně, mně se hrozně líbí, jak to tam je zpracovaný, že je to velmi laicky pochopitelný, bych řekla, takže to je vaše práce vlastně.
Ano, spolu s kolegou Aha. se snažíme, aby to a oceníme samozřejmě i zpětnou vazbu od vás, kdyby tam něco jste věděli, co by vás jako víc zajímalo k těm produktům, nedozvěděli jste se to, tak budeme rádi za zpětnou vazbu, ať už byste poslali mail přímo mně, což je moje jméno veronika.pokorná@nutrend.cz, Mhm. případně klasicky jenom na firmu nebo nějaký dotaz pod produkt tam hodit nebo zavolat na tu zákaznickou linku. Taky za to budeme rádi, aby jsme to mohli pořád někde posouvat, protože děláme to v podstatě pro vás. Mhm. Já jsem předala kontakt do chatu, takže když tak si ho můžete uložit. A je ještě něco, co by si chtěla dodat k dnešnímu tématu? Já si myslím, že jsme to docela dobře vyčerpali a jsem příjemně překvapená s tím, jaké dotazy i padaly, Mhm. jak jsou posluchači edukovaní a jak se o to zajímají. Takže myslím si, že to je asi to nejdůležitější, vlastně starat se o to naše zdraví, nejenom preventivně pro to longevity, ale i teď, aby jsme se cítili vlastně co nejlépe. A work-life balance, to si myslím, že je hodně důležitý téma, takže to jsem taky ráda, že tam padlo. Mhm. A asi jsem už úplně vyčerpaná Já si a myslím, šťastná. že jsme to vzali fakt hezky obsáhle a mám z toho velkou radost. Moc děkuju za tvůj čas a krásně trpělivý vlastně vysvětlování všeho, to, že jsi zdala tu práci, zodpovědět každý dotaz. Z těch reakcí, co jsem tady viděla, jenom abys měla třeba i zpětnou vazbu, tak lidi byli nadšený, moc děkujou i tobě za zodpovězení právě všeho. Vypadá to, že všemu porozuměli, všechno pochopili a já jsem moc ráda, že jsem tě tady dneska měla, protože je příjemný tady mít někoho zkušeného a vlastně těm lidem předat to téma trošičku víc rozšířeně a ne tak moc zjednodušeně. Takže moc děkuju ještě jednou. Taky moc děkuji za pozvání a za reakce. Tak jo, tak já přeju krásný svátky. Doufám, že se třeba ještě někdy uslyšíme. Samozřejmě já budu ráda i za vaši zpětnou vazbu, kdyby vás zajímalo jakýkoliv téma, tak klidně to nadhoďte, třeba se můžeme ještě do budoucna někdy spojit a otevřít tady další témata, které jsou spojený s tou výživou. Tak jo, taky děkuji a hezký svátky všem přeju. Taky měj se hezky, ahoj. Ahoj.